Před kamerou klubové televize útočník motorů Matěj Toman. Matěj, utkání proti Litvínovu bylo v skutku vyrovnané, jak vy byste ho zhodnotil? Jo, tak jak jsi řekl, tak to utkání bylo velice vyrovnané a my jsme rádi, že jsme ho dotáhli jako do toho konce vítězního za 3 body, který jsme jako hodně potřebovali, protože třeba v té Mladé Boleslavi jsme hráli, nebo tady s Mladou Boleslavi jsme hráli fakt dobře, nepovedlo se nám to pak v Liberci a chtěli jsme natáhnout tu šňůru, takže to se nám povedlo na ty 2 zápasy a doufám, že to bude takhle pokračovat. Hrálo se nahoru dolů v tempu, jak moc to bylo náročné po celých 60 minut? Tak náročný to bylo určitě, protože samozřejmě Litvínov přijel s velmi kvalitním manšaftem a jim to potvrdili, že vlastně celý zápas to bylo 0-0 nahoru dolů a ty šance měly oba 2 týmy. Nepadl ani jeden gol a pak jedno nahození rozhodlo, takže jsme rádi za tu výhru. No. Litvínov je hodně bruslivý tým, byli jste na tohle třeba speciálně připraveni, zejména na tu jejich první lineu? Jo, já si myslím, že oni třeba ty první tři liny mají velice, velice kvalitní, hlavně tu první, ty Ondra a David Kaše, jako, takže my jsme se na ně připravovali perfektně a bylo to vidět na tom ledě. Měli jste 34 střel, značí to nějaké dobré rozpoložení z toho výherního zápasu z Liberce? Já si myslím, že jo, že my chceme ty puky házet na bránu z jakýkoliv situace, protože tam padají ty góly. Dneska jsme to vlastně viděli od té modré čáry, že tam někdo před tou bránou stojí, takže je z toho hned nebezpečná situace a dneska se to potvrdilo, že my v tom chceme pokračovat. Když budeme mluvit právě o vás, vy už jste odehrál i pár zápasů za Litoměřice v Šancelize. Jak vlastně hodnotíte tuhletu anabázi? Tak já si myslím, že mi to jenom pomohlo i v sebevědomí trošku, že chci hrát víc pukem a být víc tomu týmu užitečný, ale chci si plnit i tu roli vlastně tady v té léně, takže myslím si, že s klukama jsme odehráli dneska velice solidní utkání a tady tu roli, že jsme plnili dneska dobře. V pátek pojedete do Třince, to bude dlouhá štreka, jak moc bude těžké navázat na ty 2 výhry teď? Tak samozřejmě zase těžký utkání, Třinec hraje každý rok nahoře a my se budeme snažit se na to dobře připravit. To, že je to dlouhá cesta, tak to si myslím, že by v tom nemělo hrát žádnou roli. Měli bychom se na to připravit prostě a vyhrát tam. Tak díky, jak to vyjde.